Tak utkání AZ se Slaví bude hodnotit ještě za hráče Jakub Doktor, nová posila útočná pro havířovský tým. Kubo, dneska zápas vyrovnaný, ve kterém jste brali 3 body, zejména díky tomu využití vlastních šancí. Nebo podle tebe ještě něco jiného rozhodoval? Já si myslím taky, že jsme zvládli výborně oslabení, kde jsme, oni mají hodně silný ty přesilový hry a myslím si, že přesil jsme vůbec skoro k něčemu nepustili. Což hrálo velkou roli a celkově ten zápas byl zvládnutý od první minuty až do poslední. Ty ses na tom podílel jednou brankou, tvou první v dresu AZ, takže z tohle pohledu asi příjemný pocit a na druhou stranu finanční ztráta. No, jo, jsem rád, že to tam padlo, když to bylo takový. Naštěstí to tam propadlo, když jsem to trefil blbě, ale jsem rád za ten gol. A jinak ta akce byla velice pohledná. Vlastně druhou asistenci tam měl brankář Aleš Teska, pak se to rychle přeneslo přes křídlo na střed, kde jste se překřížili se spoluhráči. Ty jsi mířil do toho prostoru mezi betony, nebo ti to úplně nesedlo ta střela? Mířil jsem mezi nohy, ale úplně mi to nesedlo ta střela. Naštěstí to tam padlo. Jak moc bude tučné to, ten poplatek za gol a všechno kolem toho? To ještě nevím, ale tučný asi bude. Tak myslím, že i díky tady tomuhle gólu se ti určitě tady to angažma tady z začátku v Havířově rozjíždí velice dobře. Jak jsi s ním spokojený ty z těch pocitových stránek? Jo, tak zatím si nějak tak zvykám, jsem tu chvilku, ale zatím je to super. V kabině to sedí, všechno dobrá nálada, takže doufám, že to tak půjde dál. Budeme sbírat body nadále. Ty už jsi zmiňoval v jednom rozhovoru, že takovým průvodcem tady pro tebe bude další českobudějovičák, to znamená Ondra Kachyňa. Když jsi přišel do toho současného týmu, a to znal jsi ještě někoho z těch hráčů? Osobně tedy myslím. Asi jenom Kachnu jsem tam. Spolu jsme hrávali v mládežnických, pak i v dospěláckých za motor, takže asi jenom Kachnu. Tam se trošku jízlivě, bude to tvoje poslední angažma v téhle sezóně? Já už doufám, že jo, protože už se stěhovat nechci. Už to mám docela plný zuby, tuhle sezónu. Já jsem už to vzal dvakrát křížem přes celou republiku. Jsem jí procestoval úplně celou, takže už stačilo. Taková už otázka, která se nabízí nejbližším soupeřem ještě před těmi vánočními svátky, které si letos moc neužijete mimochodem. Bude Přerov soupeř, který tady na AZ umí speciálně výsledkově úplně asi nejvíc ze všech týmů, i když ty zápasy jsou třeba vyrovnané. Tak co ty myslíš, co by mohlo platit tentokrát na zubry? Tak já jsem s nima ještě tady proti ním za AZ zápas nezažil, ale jsou to hrozně nepříjemní soupeři. Řekl bych, že hrajou takový hodně podobný hokej nám. A nevím, no, hrát zodpovědně jako dneska z Tesky, že nás podrží zase a myslím si, že když budeme hrát takhle týmově, že můžeme každý zápas úplně s klidem vyhrát a sbírat ty body. Ty jsi poslední, koho zpovídáme před vánočními svátky. Můžeš nějakou rychlou zdravici fanouškům, takovou tu vánoční? Tak užijte si svátky ve zdraví, v klidu a hlavně lásku. Krásný. Já ti moc děkuji za tenhle rozhovor a ať se ti v AZ daří. I celému týmu. Děkuji.